Jo, takhle. Ten je třída mladých. To jí pak budou učit španělsky, jo? Nevím, jak to pak bude, ale jedna z variant, které původně byla taková. Třeba tady zůstane. Já si to pojď ještě do nic, jo? Ví, nedáme. Teďka už na hovry kamer. Se bojí dost. Úplně vystrašená chuděra. No, tak až přijde. Nějaká brasa se mi tady... Já to viděla. A to je ale v toleranci nebude. Řekla bych, že dneska už se to až tak dogmaticky nebere.
Nedělá. Jak moc to ty feny pak přemýšlíš? Stejně to tam tlačí dál. I nohy. Když jsou vysoko, tak to taky tahne nahoru. Takže ani pes, který je z plavýho vrchu a jako to tam nedokáže dost jako stlačit? Když ta fena to má, tak vždycky tam něco je. Tak si to chyť. Šmátni do toho. Nešelej před to. Ježišmarja. Jo. Čau, Tobo. Jste hotový? Jo. Přijďte z místa. Jde, pozdíš. Já jsem vůbec... Zkoušeli, že se to fotkání, že se to
Ráno se ještě vyvalali. Ráno se ještě auto z hlíny, že... Možná, že u těch krátkosrstvěnů třeba není tak krásně, ale je to i tak, ale máme doma. Já to vidím, že je to Oh!
Sì, sì, sì. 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 Sì, sì, s